To bylo velice rychle. Nevím, co je novýho, nekoukal jsem na nějaký seznam věcí, co tam je novýho, takže nevím. A v pár věcí jsme to tady objevili. Nevím, zatím je to DLCčko, který nepotřebuješ kupovat. Nemyslím si, že to je DLCčko, který je nutný, jako. A výborně, upkeep minus, takže to nám, jo, taky že snížilo, výborně. Naval capacity, to potřebujeme, a tohle taky potřebujeme, sakra. Chemical bliss, ne, nebudeme dávat chemical bliss, naval capacity dáme. Za mě prostě nejdůležitější DLCčka Apokalypsa Megacorp a pak asi Synthetic Dawn a pak je to jedno. Já bych vyzkoušel vyzkoumat lepší zbraň a obranu. Když mi to výzkumníci nabídnou, tak to můžu vyzkoušet. Když mi to nenabídnou, tak se můžu leda tak dloubat v nosu. Asi jsme odvislí od toho, co nám nabídnou. Tak, Zedarian, ty sedíš, co? Ale Pedlajs. Obyškej, oni to osvobodili. OK. Diriové vrací úder. Ha, tohle bude muset dobít. Tady bude velká bitva, tady bude velká základna. A 4000, to zvládneme v pohodě, ale musíme tam my, oni to asi nedávají. A dávají 6600, to by měli dát. Diriové vrací úder. Nabrali zpátky většinu svého území. Tady se teda kumuluje flotila nepřátelská. Tady je hodně flotily nepřátelský. My se střetneme tady asi na Dangalu. Tak se sleva vydrží do zítřka, když tak bych si koupil Utopiu a... Jo, ještě Utopia. Jo, vidíš to, ještě Utopia. No tak za mě Apokalyps, Megacorp. To jsou dvě, které jsou potřeba. Synthetic Dawn, Utopia. Který jsou dobrý a je fajn mít. A pak máš Distant Stars a Ancient Relics, což je tohle, že jo? Což je takový jako... Já mám takový pocit, že třeba to, na co jsme narazili zatím, ty sektory a ty planety a tohle, to je všechno součástí peče, které je zdarma. Nevím, co tam je, nevím, co tam je v rámci toho jakoby DLC. Protože oni hodně věcí změněj a přidaj jenom v rámci peče, který je zdarma. Musím se na to asi podívat někdy. Ale výborně, oni bombardují, to není zase tak výborný, oni mají hezký lodě. Oni mají hezký lodě, sakra. Mekonás, ty se mi líbí tyhle. Ty jsou moc pěkný. Ty bitevní lodě jsou fakt pěkný. Opičkej, to je... Jo, ne, to jsou křižníky. Oni nemají ani bitevní lodě, jo. mají, ale... Ne tady v té flotile. Ale tady můžeme postavit novou budovu. A co chceme tady postavit? Asi consumer. Potřebujeme konzumovat. Máme spoustu populace. My máme 5 pracovních míst. Tak, Chris... What the fuck? Kde jsme? Tady jsme. To je Kristiánova flotila. Ne, to je Inferova. Infer druhý tady útočí na flotilu. To bude asi rychlá. Naše neutronová prázdgo. To bude rychlá bitva. Ano, nepřítel hnedka ustoupil. Ještě musíme zničit jejich stanici. A kde pak máme Kristiánovu flotilu, to je zde. To sekání je horší, ty krásou. Mně přijde, že oni vydají nějaký patch nebo DLCčko a je to tak... Celý se jim to rozesere, ta optimalizace, že to prostě teďka jede 20 fps, když to jede. Posledních několik streamů, tak 3-4 streamy naspět, to fungovalo už zase suprově. A teď si to zase celý prostě... Ach jo. Co to je? Ship build speed, super.
Fire rate 15%, to je krásný. A co dostaneme za, když to finishujeme? Stabilitu a perk, ok. Tak jo, je to sem. A teď si musíme vybrat perk, bitevní lodi jako záloha na horší časy. Nemáme kapacity zatím teďka. Máme na jednu bitevní loď máme kapacitu, ale to si chci nechat. Jo, já nevím, kde ji budu potřebovat. Budu ji potřebovat tady. Prostě někde ji musím pak vyrobit a zatím si ji nechám. Zkoumáme nové naval kapacity, ale to bude chvilku trvat, takže lodě teďka nebudu vyrábět. Jedině pro federaci. Federační lodě potřebujeme spíš. Naši spojenci potřebují lodě. Co si vybereme ale za perk? Co jsme to chtěli? Jednu věc změnili a to jsou ty srágory, kde to je? Megastruktury. Už není potřeba, jak jsme chtěli, jak byl ten řetězec těch perků, jak se to jmenovalo, sakra. Master Builders. Galactic Wonders, to není ono. Myslím, že ono už to nevyžaduje, ty perky. Mám pocit, že ne. Building a megastructure requires an unprecedented amount of... Tohle přidává jenom kapacitu. Megastructure build speed to zrychluje rychlost stavby a přidává to kapacitu pro megastavby. Voidborn or Galactic Wonders? Galactic Wonders nemůžeme. Protože my nemáme mega engineering ani. A Voidborn nemůžeme, protože nemáme Orbital Habitats technologii. Takže my nemůžeme nic z toho, protože nemáme ty technologie. Můžeme si nevzít ten Ascension Pack? Můžeme, že jo? Můžeme si ho prostě nevzít teďka a počkat, až budeme moc odemknout. Až budeme mít to, co chceme. Tohle je fajn. Damage to Fallen Empires, Awakened Empires a to Gate Builders. Fallen Empire mám myslím, že jedno. Awakened jsem snad zrušil, protože jsem nechtěl, aby se mi to tam pletlo, tyhle ty... Nevím, mně to přijde... Mně se líbí víc, když my teďka tady jako něco hrajeme a... Vznikají tady nějaký aliance a federace a vztahy a spojenectví a takovéhle věci. A je to poháněný tímhle. Když vy tam máte ty Fallen Empires, Awakened Empires a tohle, tak celá ta hra, celá ta kampaň směřuje jenom k tomu, abyste byli dostatečně silní na to, abyste porazili tyhle ty věci, které se nezadržitelně prostě v nějaký rok probudějí. A pak to přejde všechno, že jo? Protože nikdo z těch... Nebude tak dobrý, aby to zastavil. Pokud teda, myslím, že asi na vyšších obtížnostích AI to bude větší, lepší, ale u nás ne. A to mě nebaví prostě, aby ta hra směřovala už od začátku, byla nějaká predestinace toho, jako hele, v roce 2060 se ti probudí ohromná síla a do té doby se prostě musíš na to jako připravovat. Jo, je to dobrá hra, ale to já hrát nechci. Já chci hrát prostě tady s tímhle, co tady je, a ne, že se mi tady... My tady máme tyhle ty Oskox Ancients, to je jako fajn, dobrý, ok, tady může být. Jo, ale že se tady prostě nějaký jedna soustava, je tam půl milionu síla a rozjede to přes celou galaxii, ne, to mě nebaví. Ale asi se to hodí tohle z toho i tak. Defense platforms plus 5, damage platforms, starbase capacity, to je fajn, starbase influence cost. Claim cost, damage to endgame crisis factions, everyone opinion increased. Galactic force projection, naval capacity, ne, počkáme, protože tady budou určitě zajímavější. Víte, co bych si chtěl někdy ještě zahrát? Až tohle to někdy dohráme a dáme si pauzu a pak si zase rozjedeme nějakou Stellaris kampaň za roboty zase. Minule mi to úplně nevyšlo, když jsme hráli.
potřebujeme mega engineering. Jakmile budeme mít mega engineering, tak můžeme dělat další věci. Počkáme a až budeme mega engineering. A ta stavba, co si stavěl kolonie ve vesmíru, nemyslím megastructure. Jo, jo, vidíš to. A kde jsme to stavěli? Stavili jsme to někde? Sakra, já už nevím, do prkínka. Jsme to někde stavěli, že jo? Nestavili jsme to někde, kde jsme to... Tady ne, že? Počkejte, já se musím věnovat válce teďka, ale... Kde jsme? Tady jsme. Okay. Nemělo by to být někde tady třeba napsaný? Shipyard, starbases, civilian ships, armies, factions... Nebo to můžu postavit nějak? Můžu to postavit? Máme tady nějakou tuhle, boom. Třeba u planety. Starbase, mining station, research, observation post. Fleet stands, megastructure. Nazdar LG, nazdar. Jo, dobrý. Vedro na chcípnutí. Zítra konečně přijde klimatizace. Yes. Už vidím, že nás to bude tak štvát, že jak to bude hlučný, že to nebudeme používat. Kaloktora a Mekonas mají pakt o neútočení, fajn. To sekání mě vytáčí, tyjo, 20 FPS, jako fakt. Jakou klimu si skoupil? Sakura. Sakura 12 za 12 000. A, vidíš to? A, okay. No, 11999. My jsme chtěli něco jako 10 až jakože 15 max, ale to bohužel nemůžeme jakoby normální klimatizaci jakože na stěnu a kompresor venku, protože nemáme balkon a na stěnu nám to nedovolí družstvo dát, protože jsou to a takže mobilní, no. Ale no, to bude stačit. Robot? United Robot Confederation. What? Spojená robotí konfederace? Ztráty? Nic. Výborně, Kristián, beze ztrát. Sláva. Acer Javor nám povýšil. Výborně, čtvrtá úroveň. A tady jsme dostavili. Tak, to jsme osvobodili tohle. Téměř každá soustava je osvobozená na dýrýském území. Jo, ono, to je odříznutý tohle. My si musíme probít sem a dobít tohle, ty kráso, ale my musíme dobít zpátky celý tohlensto. Wow. Půjdeme sem dobývat teďka, to bychom museli zajet takhle až sem, což je docela nemyslitelné. Sem pojedeme určitě teďka, takže uvidíme pak. Jinak pokud má ekorežim, tak hlučná nebude, ale hlavně neotvírat okna, jinak to bude nefunkční. No, koupili jsme takovej ten... takovej ten vak na to okno, že jo, s tím zipem, prostě, protože... Rostoucí nezaměstnanost na Vailu, no, výborně. Musíme zvednout ty benefity na Vailu, tam jsou ty vládci, ale to mě štve. Co já s tím mám dělat? 7 vládců, ruler unemployment, what the fuck, co s tím mám dělat? Jak to uděláme? Co se s tím dá dělat, jako? Restore jobs. Administrátor, obchodník, executive. Po případě jí dát někam, kde ten hluk nebude vadit, jinak koukám, pěkná mašina. No, vzhledem tomu, že ji potřebujeme v podstatě v jedné místnosti, kde oba tak nějak jako obýváme, tak to prostě hold bude, no. Se nedá nic dělat. Já myslel kvůli
to, aby to netáhl horký vzduch zvenku. No. My jsme přemýšleli ještě, že koupíme jakože... Oni dělají dvouhadicový. Že to má dvě ty roury a že to v podstatě jako má... za efekt, že nevzniká v té místnosti pod tlak pak a je to efektivnější. Tam psali jako o 25% či co, ale nevím. Co mám dělat s těma vládcema? Proč je tady 7 vládců? Tady je 15 populací vládnoucích. Z toho 8 je zaměstnaných, 7 je nezaměstnaných. Oni se časem spadnou zpátky do tohohle, ale do té doby jako co? Click a job to favorite. Je takhle. Okay. Ahoj, můžeš mi povědět, o co jde? Teď jsem přišel. Ahoj, prosím tě, tohle je Let's Play, který hrajeme asi 3/4 roku, takže kdybych ti teď měl povídat, o co jde, tak to bude docela dlouho. Se na mě nezlob, ale to úplně v mých silách. Takže buď ti to někdo hodnej ve zkratce v jednom odstavečku vypíše. A teď hlavně nevím, jako, co myslíš, o co jde, jako, o co jde, o čem je tahle hra, nebo o co jde, co teďka dělám jako v téhle kampani, nebo jo, ale no, asi tak. Přemýšlím, že to pošlu na jinou planetu normálně asi, že to rozdělím ty populace. Jenže všude jsou počkej, tady jich je, what the fuck, proč jsou tady tři tyhle ty? Já my nemáme distrikty, já, my jsme na Vildoru, shit. Kolik je tady populace? 48. Sakra, ne, potřebuji ještě dvě populace a můžeme odemknout další. O čem hra? 4x vesmírná strategie. 4x vesmírná strategie. Až galaxii... C4x. Exploration, a tím jsem skončil, nevím. Prostě stavíš... Stavíš, prozkoumáváš, válčíš a ještě něco. Civilizace ve vesmíru, třeba, řekněme. Tady nic udělat nemůžeme. Ha, teoreticky bych se mohl... aha, OK, nápad. Z Vailu, resettle. Nezaměstnané vládce. Wait, what the fuck? Tady, nezaměstnané vládce, Vildor. Ha, problém, fuck. Problém je, že oni tam nebudou moc žít. Protože na Vildoru je prkinka, to taky nejde. Explore, expand, exploit, exterminate, jasně, okej. Okay. Prozkoumávej, rozšiřuj, využívej a znič. No vidíš, hlučnost 45-55 decibelů, ale není zas tak zlý, je to jak můj notebook při záčiši. No, co jsem koukal, tak by to mělo být jak prostě televize puštěná, no. A zase otázka záleží na jaký otáčky, že jo, to bude, záleží jak na jaký režim, když to pustím, jak rychle to stačí. Jo, asi to nebudu pouštět úplně na max otáčky, prostě to nechám běžet. Navíc jsme si pořídili tu s Wi-Finou, takže si to napojíme na Wi-Finu, na mobil a můžeme to spustit ještě než přijdeme domů, třeba půl hoďku předtím, aby se to vychladilo a čau. Co uděláme s populací? Hele, počkej. Diri, Evandari, Gvesibor a Zedarian jsou nezaměstnaní. Dobře, Gvesibor, Zedarian, okay. Diri Evandari, víte, co by bylo skvělý, že když přesunete populaci z jedné planety na druhou, že by když na ně najedete, tak vám to vypsalo, jednak tady by to napsalo, co to je za ty planety, to by bylo fajn. Za druhý by bylo fajn, kdyby když najedu myší na tu populaci, tak by to vypsalo, jaký mají procentuální, jakoby, jak se jim líbí ta daná planeta, protože Diri a Evandari, no tak teď budeme zjišťovat species. Evandari. Myslím, že Tomb World ale nesnáší všichni, že jo? Mám takový pocit asi. Mám takový pocit, že Tomb World
Tomb World asi máme smůlu. A nebo to můžeme udělat jinak. Můžeme proklikat všechny populace, což bude strašně záživný, ale máte smůlu, protože jinak to asi neuděláme. A podívat se. Zedarian, je tady někde? Tady není napsáno. Tak kdyby tady bylo napsáno, co to je za populaci. Evandary, jestli tady najdeme nějakého Gvesiborana polovičního. Nope, takže máme smůlu. Já jsem myslel, že to udělám škatulata, neudělám. Jo, takže smůla, nic. Fuck. Počkej, ale na Vejlu. No, na Vejlu máme max... Na Vejlu máme maximum budov. Musíme počkat, až klesne ta populace. Decision. Nepřidali nový decisions. Nepřidali nový decisions. Oh! Initiate performance competition. Performance competition modifier edit giving the executives managers plus 10%, co to je? Base? To je nová surovina, what the fucking. Budeš zatáčet oxygen not incuby? Ne, nebudu. Nazdar, Oldo, vítej! Jo, Kristiáne, měj se hezky, čau čau, díky. Pokusím se tvoji flotilu nezničit. Koule, kupuje si doktor něco užitečného? Jo, kupuju. Nemyslím si. Víš co, koule? A jestli máte noční prout, tu slevu na to, tak si zjistí, kdy to je zapínat to v té době. Mělo by mít 6 až 8 hodin denně. Blbá otázka, noční prout je jenom v noci, ne? Protože já jako neusnu při ničem. Mě vadí sebemenší hluk. Mě vadí jako úplně sebemenší... cokoliv. Takže až punty douším, jako mám, ale zase mě nezbudí budík, takže... takže aby tady... Není? Je to i přes den? OK. Tak proč se to jmenuje noční prout? Nic nového nepřidali, žádný nový decisions tady nejsou. Teda kromě tělenstě, který vyžadují speciální surovinu, kterou nemáme, tělenstvo je starý, takže jo. Tak dobrý, tak tam necháme prostě ty lidi bait. My máme tohle z toho, což nám it takes to demote 50%. O 50% to snižuje čas, který trvá ty populaci, než se sníží ta jejich třída. Což je skvělý, a nevím jenom, jak to bude trvat dlouho, protože tam píšou jenom 50%. Prostě to je daný tou danou distribuční firmou, OK. Proč nemají práci, není místo? Nevím, protože vyšel nový DLCčko a celý to rozkopalo, takže je v tom bordel. A nevím proč, protože jsem si samozřejmě nepřečetl, co to nový DLCčko a hlavně ještě ten nový patch k tomu dělá. No noční, protože cirka 80% těch hodin je v noci. OK. Pak to dává smysl už. Relativně. Pojďme to zase pustit. Planety řešit nebudu, já se pak podívám asi po streamu na patch notes a DLC. Co tam je novýho. A... uvidíme do příště. S touhle flotilou pojedeme takhle. A setkáme se na Enifu. A tahle flotila pojede takhle a dobije tady, co se dá. Pokud ti vadí hluk, tak ti nepřeji naši sousedy nad námi, ale na provokaci si dali ještě plovoučku, na kterou... Jestli je něco, co nesnáším nejvíc, tak je dupání. Já sám jako nedupu, protože prostě našlapuju ne na paty. Prostě nevím. Mně to přijde jako... Navíc pod náma nikdo nebydlí. Takže to je další věc. Přemýšlím, jestli jsem někdy žil v... Včetně tohodle tři posledních zbytů, kde jsem byl, tak vždycky jsem byl v přízemí, respektive v prvním patře, kdy pode mnou nikdo nebyl. Jo. Do 15 jsme byli vlastně ve čtvrtém patře, myslím, že. No. Ale to byl starý barák, kde to bylo docela dost, jako tam nevíš, že někdo žije kolem tebe.
ty nový novostavby a paneláky, to je absolutně to je absolutně tak debilně vymyšlený. Tady je to docela dobrý, teda respektive nad náma bydlí někdo, o kom nevíme, že tam vůbec bydlí, což jako moc děkuju, díky, super, paráda. A absolutně jsem neslyšel někdy dupnout, nevím, jestli to je tím, že prostě ten člověk nedupe, nebo jestli to je tím, že to je tak dobře postavený, že to prostě není slyšet. Ale za to vedle slyším sousedy, nebo sousedku, jak řve na svý děti, jako po každý. Teď už teda dlouho neřvala. Ale prostě... Shroud, jo. je to jiný shroud. Dokdy bude stream? Nevím. Do 9:30 cca. Shroud is quiet today. Shroud je potichu? Je, no, nestreamuje. OK. Lul. Shroud nestreamuje, takže reach into Shroud. Počkej, ono to něco stálo, sakra. Small flickering star materializes inside the Shroud. Linger for a while. Medium probability success. Exit. Psionic jump drives. What the fuck? Yet another flickering star suddenly appears, but research option gained. Psy jump drive. Ooh, wow. Člověk má kolečkové křeslo. Myslím, že to je slečna nějaká a občas ji vidím, ale absolutně jsem neslyšel ani jedno dupnutí nebo něco. Já se vždycky jenom obávám, protože jak já streamuju a jak mám sluchátka, tak já mám docela nahlas tu hru v těch sluchátkách. Mám to nahlas víc, než vy to slyšíte. Důvod je takový, že tenhle mikrofon, do něj musí člověk mluvit trošku víc nahlas. A já mluvím tím víc nahlas, čím míň slyším, že jo? Logicky, vždycky se člověk snaží překřičet, když jakoby neslyší, že jo? Když to mám potichu, tu, tak prostě budu mluvit jako víc potišejc a nebude to tolik slyšet, jo? Ten mikrofon prostě, když to zesílím, tak to bude slyšet víc. A aby to prostě bylo ve žlutým tady ukazateli. Já se vždycky obávám, že protože mám trošku zvučnější hlas, za to mě vždycky učitelé prostě totálně, vždycky jsem to schytal, když jsem šeptal nebo něco povídal nebo něco, tak mám prostě neblahý tušení, nebo doufám, že ne, že mě jako neslyšejí sousedí, že tady takhle od 19 do 21 nebo 10 takhle kecám, jako doufám, že to jako nemusí poslouchat. Pokud to, tak se vám všem omlouvám strašně a je to nechtěný, ale nemůžu s tím nic udělat, můžete se připojit když tak na twitch.tv/doktorz_ a dát suba, díky. Ještě někdo zazvoní, tak budeme vědět, že to funguje. Tak to mám taky stejně, nevím proč, ale nesnáším nějak dělat zbytečně, já taky nesnáším dělat zbytečně hluk, já mám vždycky jako potichu, i když se něco pouštím, tak to mám jako extra potichu, jen tak, abych slyšel jako, co potřebuji slyšet. A nesnáším jako nahlas hudbu, nebo jo, vadí mi to. Nedávno jsem potkal paní z baráku a tak říkala, že mě dlouho neviděla a že už neslyšela, že jsme se odstěhovali. Fragment TM, vítej, díky za follow, vítej. Sellout. Hej, člověk musí nějak, ne? Jej, mě zase drbou, že mluvím potichu. A víš, co bylo nejhorší, že mě vždycky zdrbali za to, že infer, výborně, nepřátelská fotila smazána. Hodina, vyučování, učitel něco přednáší a všichni se bavějí, že jo, a půjdeme tamhle a budeme dělat tohle, co a po kravinách prostě. Jo, vykecávaj se. Já jsem něco neslyšel, co ten učitel řekl. A nic, jo. Učitel prostě v klidu, prostě šeptá, jo, je to... Šš. Já se něco zeptám spolužáka. Že jsem něco neslyšel, co si chci zapsat. A hnedka, co se tam bavíte? No co to je, co se tam bavíte? A já. Vždycky jsem to schytal. A byl jsem v tom nevinně.
To mě zajímá. Co je ta technologie? To uvidíme, až budeme moct vybrat. Až to rozkoumáme něco. To jsou dvě lodě, nebo je to větší flotila? Tři, ok. Inferová flotila si tady... Klasika to znáš, jo. Tak to mám taky rád, že se většinou spolužáci ptají mě. Jo, co to je, čí to je? Luxfranění. What? Co tady dělají Luxfranění? Okej, okay. Oni jsou spolu ve válce. Jo, oni jsou spolu ve válce taky, no vidíte to, to jsou zvraty takhle. To jsem úplně zapomněl, že jsou spolu ve válce. U, to je neprozkoumaný. Těžký život 2metrového chalana, taky jsem všude vyčníval, taky všech, taky příjmení začíná, mám jako jedno z prvních písmen v abecedě, takže zkoušení bylo vždycky skvělý, protože někteří učitelé různí učitelé mají různé techniky zkoušení, jo. Někteří, já nevím, jak to máte vy na školách, nebo měli jste to. Uši, výborný nápad. Výborný. Ty máš nápady dobrý, hele. Počkej, kde mám nějaký poznámkový papír nějaký, tady účtenka, něco to je papír nějaký. Je to rebel. Je to rebel. Různí učitelé mají různé techniky zkoušení nebo vyvolávání, tak vyvolávání. Nevím, jak to máte vy, nebo jste to měli vy. Ale u nás... Děkuju. U nás na střední to většinou bylo několika způsoby. Buď to podle data, že dneska máme čtvrtýho, takže čtvrtý v třídnici. Nebo to bylo podle abecedy, takže se jelo prostě podle abecedy. Nebo jeden učitel měl speciální svůj trik a to, že otevřel třídnici, vzal propisku a tam, kam dopadla a ukazovala, tak toho vyzkoušel. Logicky padala vždycky do prostřed, že? Blbče. Ale ty, kteří zkoušeli podle abecedy, ty byli úplně nejhorší. Yes! Habitat! Megakanón! Pok! A tohle trojku, já chci všechno. Já potřebuji všechno. Ale vyzkoumáme ten habitat. Yep, musíme ten habitat vyzkoumat. Nejhorší byli ty, kteří zkoušeli podle abecedy. Protože oni většinou dojeli tak do půlky té třídnice. Pak na to nějak zapomněli. Pak třeba bylo pololetí nebo něco. A pak jak se začalo zase zkoušet. Tak začali zkoušet zase od začátku z abecedy. Takže když jste byli na prvních místech. Wow, what the fuck, to má dostřel jako prase. Ty torpéda tady. Ha! Když jste byli na začátku, nebo na prvních místech, tak jste byli zkoušený tak třeba třikrát víc než někdo jiný. Což byla bomba. Edikty do války zapnou, to je, máme je vypnutý? Nevypršeli, ne? Nebo vypršeli? Ne, jsou zapnutý, v pohodě. Ale díky za připomenutí. Infer, druhá úroveň, admirál druhé třídy. Já nevím, jestli tady čekat na tuhle flotilu. Tam se mi úplně nechce zajíždět do nich. Jedou? Jo, něco tam jede, ale. Něco sem jede. Pojďte sem. Tohle zničte. Výborně. Sem. Tohle by si mohli osvobodit sami. Mimochodem, když jsme u té federační... Je tady docela zima už. Vypnout větrák, díky.
A kde máme... Battleship. Uděláme federační battleship. Jeden. A jeden křižník ještě uděláme. Tak, aby se neřeklo. Tady má flotilu velkou. Uděláme... Ho nalákáme a uvidíme. Jo. Vy podle data, jo? OK, čtyři jsme byli v třídnici a... Já to si budu pamatovat na furt. Chudák třídnice tam musela být děravá. On to jako házel ne jako... Takhle... Ale takhle, jako, že jo, jako to dopadlo tak vždycky. A dopadlo to vždycky na stejné místo, takže... Všichni s příjmením jako nějaký JKLMN, tak měli smůlu. Kristián získal novou vlastnost Scout. Paráda. Se budu muset... Doufám, že na Rýn se bude moct opravit. A heleme se, tady se někdo... Oli. Počkejte, počkáme. Technology secured. Dobrá, co zabezpečíme příště za technologii, se dozvíme, až se vrátím, protože si odskočit, tak za chvilku jsem zpět. Proč všichni dostávají trajty, já ne? Jo, ty jsi byl čtvrtý, Sachy, já... Hypershield je docela velký kandidát. Hypershield. Co tady dál? Building cost. Reaktor booster taky ne. I když to budeme mít za chvilku. Colon development speed. Potřebujeme to, nepotřebujeme. Jo, nový štíty dáme. Jo, nové štíty, ano. Všichni jsme se shodli. Chvilku jsem tu nebyl, nepřišel jsem o nic. Jo, o dvě války a čtyři nové planety kolonizovaný. Hele, nevím, myslím, že o nic nepřijdeš, když tady 5 minut nebudeš. To není zas tak extrémně akční hra. My si tady počkáme. No jo, už tam. Akorát neposlal všechno. Tak, šupty, tam vlítneme s touhle flotilou a to bude ono. Tak, tuhle flotilu pošleme na Enif, tam dobijeme, tam zničíme tu stanici a dobijeme tu soustavu. Jo, tady se bojuje, krása. Zdrhají všichni. Easy peasy. To je hezký shooter. Hehehe, on to poslal pozdě, kamaráde. Co to je? Nevím. Nějaký tři lodě. Tak, zdrhni. Čau. A počkej, co tam ještě je? Ještě tam něco je? Jo, tohle. Můžeme to zničit? Jep, můžeme. Tak jo. Tady další. Mě budou štvát s těma svýma roztříštěnýma flotilama. Kdy mají prostě 400 tady, 500 tamhle, 600 tamhle a tak dále. Vyhráváš? Technicky za to není úplně moje válka, takže... Možná? Jo, a policies. Počkej, máme novou policies. Já jsem na to úplně zapomněl minule. Kde to bylo? Ještě bychom se mohli koukat na tyhle ty, vyhlášky. War Doctrine, War Philosophy, Unrestricted Defense in Depth. Co to bylo? Co jsme to měli nový?
Leader Enhancement. Ne? Jo. Leader Enhancement, to bylo ono. Capacity Boosters. Shooter. Yes, but actually no. Vypadá to, že ve válce se pomalu jistě dostáváme do popředí. No rozhodně si bereme zpátky území, nebo našemu spojenci dáváme zpátky území, které bylo jeho. To každopádně. To je ono, Capacity Boosters. Teď máme plus 1 a 10 let a teď budeme mít plus 2 a 20 let. Yes. To, co má červený puntík, ne? Ne. To je, že to nemůžeme změnit. Ha! Nemůžeme změnit toto postavení, nebo naše postavení o této věci, do roku 2292. Máme rok 2418. To máme ještě mezi tím vymyslet a vyvinout stroj času, nebo co? What the fuck? Taky bug. To bude taky nějaký bug asi. Yes, tohle chci změnit, výborně. Takže máte dalších 10 let k dobru. Dalších 10 let k dobru, lidičkové. Tak, tohle dobyto, krása. Jo, můžeme se opravit na Rýnu. To je paráda. Tady buduje novou flotilu, Parchant. Takže obě flotily na Rýn. Rýn. Na Rýn. A... tam se opravíme. Protože Mekonás bylo takhle. Tady zhruba cca sem bylo Mekonás. Tohle to všechno dobili od Diriu. No kromě toho, že Diriové to dobili od nich, teda předtím v předchozí válce, ale prostě bylo to dirijský území tohle, co všechny tyhle soustavy. V téhle současné válce to je válka naší federace s Kaloktorany, ke kterým vlastně přispěchali na pomoc Mekonás. My válčíme, technicky za to my válčíme s těmahle. A na pomoc jim přispěchali Mekonás. Naše federace se skládá z nás tady, z našich vazalů zde, z našich spojenců zde a zde, což s našimi spojenci máme federaci. Kolik je teď max věk dožití? Já myslím, že se to pohybuje kolem 200 let. Kolik máme teďka? 160. Smajla má 160, Drist má 160, Apophis má 154, Lancaster 159, 141 pro Kubu Šmejkala, 101 pro Lorda Fangra a jinak jsou tady samý mladíčci. 142 Azrael a jinak samý mláďata. Tak, naše lodě se 99 opraveno, takže rovnou tě asi vyšleme. Mimochodem tohle Dir, jo. Tohle Dir, což je domovská planeta Dirijského, jak se to jmenuje? Dirijského impéria. Oni ji dobili, jako nás, takže my musíme teďka dobít zpátky. Já už jsem tak starý, jo. Jsem stále mlad. Jo. Oni se to snaží dobít zpátky, to jsou parchanti. Flamelight. A Infere, potím tady. Asi zatrhneme, asi dobijeme ten Vityr, protože mě štve, že si tady furt budujou novou flotilu. A když jim zničíme Vityr a zničíme jim tohle, co tak tady dlouho nikde... A ještě tohle, co... Tak tady dlouho nikde nic nemají. Zrušili, opraveno, paráda, i ty tam. Tak, planety, Astarte. Na Astarte můžeme postavit budovu novou. Jo, vidíte, populace už se srovnaly. Páč, ty vůdci klesli na nižší tu sociální třídu. Jo, lídr, starý už bude kolik? Tady jsou tři jenom tyhle ty workers. Upgradeneme ty baráky na Vejlu, že nemají kde bydlet lidi. Je fakt teda, že tady asi nepotřebujeme tolik lidí možná.
A na Astarte budeme potřebovat nějakou budovu. Co tady ale postavíme? Já jsem vždycky rád za nějakého toho Aloise. A nebo, helejte se, něco na ty plyny, jo, na plyny, anebo na krystaly, co? Dáme plyny a krystaly. 190 je průměrný věk dožití, no, myslím, že něco takového, no. Jako, myslím, že může být někdo, kdo to dosáhne na 200 let. Mohl by být někdo, kdo to dosáhne na 200. Postavíme něco na ty rare krystaly a plyny, což nám vlastně umožní upgradeovat další budovy. Co potřebujeme na energy kredity? Plyny. Tak dáme plyny. Je to jednoduchý. Tak, výborně. To musíme na těch nových planetách, což je Astarte, což je Vildor a což je tenhle Jurg. Na Jurgu máme nezaměstnaný. A snižuje se nám housing, takže postavíme asi housing district, nebo city district na Vildoru. 4 nezaměstnaný, ale districty už nemůžeme. Jo, a teď o tom mluvím, okej. Okay. V pořádku, co se děje? Jo, to je federace, to mě nezajímá. Já je můžu poslat dopryč. Z Vildoru. Arid plus 60, tam to přežijou tady na tomhle, na Jurgu. Na Jurgu to přežijou, vítr bych ale zatočil s Kristiánem, přijde mi, že to samostačit nebudu. Budeš muset, nebudu prohazovat flotily teďka. To bychom ztratili příliš mnoho času. A celou dobu, že potřebuji na velkou a já mám jenom zase klep prdíky. Tak máme. Azraelovu vložku zase, tady. S jeho prdíkama. Přesuneme tam ty lidi? Nepřesuneme, nemůžu, protože potřebuji ještě jednu populaci dát do té budovy. Tak jo, nepřesuneme. Zemin 1111 Zemin, vítej, díky za follow. Vítej. Tak, pojedeme sem a pak dobijeme Dyr. Tebe máme tady. Hele, co pak se tady děje? Dyry Empire Mekonas. Musíme prve sem, pomocím, ta Bantary. Co ty naše federační flotily? Počkej, na Ryaku máme něco? Seriously? What the fuck? Yes. Boom. Je tady nějaký trade value? Není tady žádný trade value. Hangar bay dáme? Ne. Počkej, to nechápu. Upkeep. Exceeding starbase capacity plus 20%. Jo, ne, to je dobrý. To je nic. Starbase modifier 10 threat protection range, armor, hit points. Je docela dobrý. Co ty cíly potřebujeme? Encourage určitě a... Dáme tam missile battery. Tak, dáme tam tohle. Fleet Academy. Ne. A dáme tam disruption. Tak, díky. Azraeli, nech si plyny pro sebe. Jo, a tohle potřebujeme upgradeovat. Yikes, to nemám vůbec upgradeovaný. OK. Kde jsme? Tady jsme, to jsme dobili. Dobíte zpátky Dyr, tady jsme se střetli.
Střetli jsme se jenom na chvilku. A tady se střetli... Počkej, co se tady objeví? Oh, 4200. Infere, zautoč na tuhle flotilu. To bude rychlé. Ano, výborně. A přesuním se na Bantary. Tady bych musel hlídkovat. Já myslím, že v obě pošlu sem, ale... 18300. Kam letí? Bombarduje. To kdyby se nám podařilo... 4 battleshipy, 4 křižníky, 6 destroyerů, 11 korvet. Kašli na to, Infere.